správnému sedu a ovlivňování svalů, které se sedem, ale také vstáváním souvisejí. Od vlastně útlého dětství jsme všichni poučováni, že správné sezení je hrozně důležité, zvlášť dříve se věnovala sezení dětí ve škole velká pozornost. Je to problém, který pokračuje ve středním věku, který vlastně dospívá i do toho věku pokročilého. Špatné sezení přetěžuje některé úseky páteře a znovu přepíná měkké struktury, vazy, svaly. Velmi rychle se rozvinou svalové dysbalance, tedy různá napětí svalů, která způsobují bolesti podél páteře. Často si člověk myslí, že ho pak bolí kosti, ale jsou to, jak jsme si již říkali v předchozích dílech, svaly a měkké tkáně. Co je ještě závažnější, že při špatném sezení dochází k blokování krční páteře. Je to sezení před počítačem, sezení někdy u televize, při špatné ostrosti zraku, kdy lidé nejen mouří oči, ale předsouvají hlavu do nepřiměřených poloh a pak dochází k bolesti hlavy, k závratím, pučením v uších, ke všem těm projevům, o kterých jsme hovořili v souvislosti s krční páteří. Tedy správný set, někdy s vypodloženými zády, je základem toho, aby nás záda nebolela. Pak je třeba si nacvičit i správné stávání, které je u některých lidí se zhoršenou pohyblivostí nebezpečné a u jiných přetěžuje jednu nebo obě paže a dochází pak k sekundárně navozeným bolestivým stavům z toho, jak člověk špatně vstává. Čili správná technika vstávání a správné sezení jsou pro příjemné, máme-li tak zaměřený cyklus stáří, velmi důležité. Dobrý den, vítejte u našeho cvičení, které bude v sedu a o sedu. Připravte si židli, na kterou se posadíte, opět, aby byla pevná, stabilní, aby nikdo nespadl. Posaďte se na začátek židle, vyrovnejte hezky záda, nechte celé plosky nohou na podložce a lehce jemně postavte obě nohy na paty a na špičky. Na paty a na špičky. Na paty, na špičky, ještě na paty, na špičky. A zastavte a položte celá chodidla na podložku. Dobře. A jenom prsty na nohou zvedněte od země, roztáhněte a vraťte zpět. To je ono. A ještě jenom prsty na nohou zvedněte od podložky, roztáhněte od sebe. Vraťte zpět. A ještě jednou zvednete prsty, roztáhněte. Vraťte zpátky. Připravujeme nohy na další práci. A teď se protáhněte, jako když ráno vstáváte, vytáhněte vzhůru, chytněte jednou rukou druhou a trošku do úklonu, maličko jenom stačí. A totéž na druhou stranu lehoučce. Opět takové nabuzení, aby se vám lépe cvičilo. Uvolněte ruce. Tak, dobře. Nechte ruce podél těla a přeneste váhu kousek dopředu a zase zpátky. To je ono. Ano. Dopředu ještě a dozadu. Dobře, zastavte na středu a změňte pozici nohou. Dejte je hodně pod židli. Uděláme to též opatrně, ať nepadáte dopředu. Přeneste váhu dopředu. Ano, pomalu zpátky a dozadu. To je ono, trénujeme stabilitu sedu. A ještě jednou dopředu a dozadu. Dobře, zastavte na středu a změňte pozici nohou. Dejte nohy víc dopředu, ať máte víc než pravý úhel v kolenou. Tak.
A ještě jednou totéž, přenášejte váhu dopředu a teď opatrně dozadu, abyste nespadli dozadu, to je ono. Pracuje bříško, cítíte a ještě jednou dopředu a dozadu a zastavte na středu. Výborně. Vraťte nohy tak, abyste měli kolmo k zemi, lítka holeně. Dejte si nohy na šířku boku od sebe, ruce stále podél těla a přenášejte váhu doprava a doleva. Začněte doprava. Nakloňte trup doprava, zadeček se může úplně odlepit od židle a zpátky a na druhou stranu. Výborně. A ještě doprava, rovná záda, ano. Přenášíte váhu, odlepuje se pánev. Výborně. Zastavte na středu a změníme pozici nohou. Dejte je víc ze široka. Víc ze široka nohy od sebe a totéž. Začněte doprava, přenášejte váhu, jak se vám to bude dělat. Ano. A ještě doleva. Dobře. A zastavte na středu a naopak dejte nohy úplně k sobě. Tak teď velmi opatrně a přenášejte váhu doprava a doleva. Tato pozice nohou je nejtěžší. Ano. A ještě jednou doprava, nakloňte trup a doleva. Zastavte na středu, vraťte nohy tak, ať jste stabilní, na šířku boků od sebe, kolena i kotníky, paže stále podél těla a celým trupem nakreslete kroužky. Jakoby váš trup byl tužka, hlava jakoby kreslila kroužek na stropě. Máte rovná záda. Čím menší kroužek kreslíte, tím je to lehčí. Čím větší, je to větší zátěž pro břicho, záda a svaly trupu. Dobře, změňte směr na druhou stranu. Výborně, ještě jeden kroužek, plynule pravidelně dýchejte. Zastavte na středu, uvolněte záda na chvíli, pak se zpět narovnejte, ruce odložte, ať odpočívají někam na stehna a jenom pravou nohu postavte na malíkovou hranu. Přidejte i levou nohu na malíkovou hranu. Pravou nohu vraťte zpět a přidejte levou nohu. A ještě jednou, pravou nohu na malíky, levou nohu, pravou zpět a levou zpět a ještě jednou, ať zase prokrvíme nohy. A levou přidejte, pravou zpět, levou zpět. Výborně. Ruce si dejte dlaněmi na zadní stranu stehen nebo až ke kolenům, tak. A zatlačte aktivně nohama stehny proti dlaním, síla. A povolte. To je ono. A ještě zatlačte nohy proti dlaním. Ucítíte aktivitu stehen, ale i zad, svalů podél páteře. A povolte. A do třetice zatlačte proti sobě, nohy proti dlaním. A uvolněte. Výborně. Dejte si ruce v bok. Procvičíme bedra. Takže vystrčte bříško, prohněte se v bedrech a naopak zastrčte a podsaďte pánev. To je ono. A ještě prohněte se v bedrech a naopak vyrovnejte bedra, podsaďte pánev a ještě jednou. Vystrčte břicha a podsaďte pánev. A zastavte někde mezi, takže vaše pánev bude vzpřímená, bedra budou vzpřímená, ruce můžete nechat tentokrát volně a totéž s hrudníkem. Hrudní kost zkuste vystrčit hodně dopředu a zastrčit dozadu za vás. Ano. Takže vyrovnáte hrudní páteř, hrudníky a vyhrbíte hrudníky. To je ono. A ještě hrudní kost dopředu, dozadu za vás. A vyrovnejte, zastavte někde mezi. Tak akorát máte rovná záda, to je ono.
Procvičíme krční páteř, takže bradu vystrčíte, vysunete dopředu. A pomalu zpátky a zasuňte, přilepte bradu až ke krku. Výborně. A ještě hlavy vysuňte dopředu. Pomalu opatrně zpátky, dozadu. Ještě jednou dopředu, dozadu a uvolněte celá záda. Vydýchněte, to je ono. Opět se narovnejte. Pravou ruku dejte na hlavu z vrchu a vysunujte hlavu proti ruce. Můžete i rukou zatlačit do hlavy. Takže se vaše páteř vytahuje vzhůru ke stropu, oddaluje se obratel od obratle, narovnáváte se a uvolněte, povolte. Výborně, vyměňte ruce, levá na hlavu a to též. Vysunujte hlavu, páteř vzhůru až ke stropu proti vaší ruce a uvolněte, vydýchněte. Dobře. Natáhněte pravou nohu před sebe, postavte ji na patu. Obě ruce dejte na stehno pravé nohy, nechte rovná záda a rovný předklon. Předklánějte se k té pravé noze. Takže potrénujeme stabilitu, ale i uvolněn zadní stranu stehen a vraťte plynule zpátky. Nemusíte tak hluboko, vyměňte nohy. Obě ruce na levé stehno, tak. Rovná záda a naklápějte trup k levé noze. Výborně, dýchejte pravidelně. A vracejte zpět. To je ono. Ještě jednou vyměňte nohy, pravá noha dopředu postavte na patu a rovný předklon k pravé noze. Bradičku malinko přitáhněte, ať opravdu je celá páteř rovně. Vraťte zpět. Vyměňte nohy, levou na patu. Překlápějte trup dopředu. A vraťte zpátky. Na malou chvíli úplně uvolněte, vyhrbte záda, vydýchněte. A opět se vyrovnejte. Ještě jednou pravou nohu na patu před sebe natáhněte a dejte ji víc do strany, víc do unožení, to je ono. A celý trup natočte k pravé noze a opět rovná záda, rovný předklon k té pravé natažené noze. Výborně. A vracejte zpátky. Vyměňte nohy, levou do unožení, to je ono, natočte trup a opět rovný předklon, rovná záda. Ke špičce ale nejde brada, jde tam hrudník, takže bradu zasuňte. To je ono. Vraťte zpátky. Nechte nohy pokrčené, dejte je víc od sebe. Ruce mezi nohy a kulatě zabalte se, hlava a obratel po obratli, pokračujte celou páteř a uvolněte se, skloňte se, kam až to jde k zemi. Ruce můžete úplně položit. A zpět obratel po obratli. První pánev, bederní páteř, hrudní páteř, naposledy hlava. Obě ruce dejte na bedra a vyrovnejte záda. Narovnejte hrudní páteř. To je ono. A ještě jednou plynule. Hlavička začíná, točí se, balí. Za hlavou se přidá hrudní páteř, bederní páteř, předkláníte se, balíte záda, až kam to jde k zemi, kam kdo může. Každý podle svých možností. A pomalu zpět. Obratel po obratli, nejdřív pánev, bederní páteř, hrudní páteř, krční, hlava naposledy. Ještě jednou dlaně na bederní páteř a vyrovnejte záda. Dobře. Vyklepejte ruce. Nechte je podél těla, srovnejte nohy tak, ať je máte na šířku boku od sebe, kotníky i kolena, kolena míří dopředu a pomalu doprava začneme úklon, čistý úklon, zatím nechte ruce podél těla, jen pravá ruka se chce prsty dotknout země. Krásně.
A pomalu zpátky, pravidelně dýchejte. A to též doleva. Levá ruka, prsty míří k zemi. A pomalu zpět. A stížíme, půjdeme doprava, pravá ruka dolů, ale levou ruku přidejte do vztažení ve směru toho úklonu. To je ono. A pomalu zpátky, stále pravidelně dýchejte. Máte rovná záda. Totéž doleva. Levá ruka k zemi, pravá ruka vzhůru. Výborně. Pomalu zpátky. Ještě jednou na každou stranu. Úklon. Doprava, plynule dýchejte. Rozvíjíme, zlepšujeme pohyblivost páteře do úklonu. A zpátky. A naposledy doleva. Ti, kterým bolí ramena, tak opatrně, nemusíte ruku dávat do vzpažení. Dobře, vraťte ruce podél těla. Dejte je na stehna. Půjdeme páteř procvičovat do rotací. Začneme doprava. Za pravou rukou se celým trupem podívejte, otočte. Nechte paži hodně nízko u země. A vraťte zpátky. Stále pravidelně dýchejte. Totéž na druhou stranu. Nechte zatím ruku nízko. Ano, to je nejjednodušší varianta pro všechny, i které bolí ramena. Vraťte zpátky. Ještě jednou doprava, ale ruku veďte výš, v úrovni ramene. Výborně, podívejte se za ní a vracejte zpátky. Nohy stojí pevně na zemi, kolena stále míří dopředu a doleva otáčejte. Výborně, za levou rukou se podívejte krásně, ladně, elegantně. A zpátky. A do třetice a ruka půjde výš, do takového písmene V. Ano, to je nejtěžší pro rameno, ale dobré pro lopatku. Vracejte zpátky. Dobře funguje lopatka v tomto pohybu. A ještě doleva, krásná rotace trupu, vzpřímená záda, nohy pevně stojí a vraťte zpátky. Opět uvolněte záda, vyhrbte se, vydýchněte. Vyrovnejte na střed hlavy vzhůru směrem ke stropu. Obě ruce dejte na ramena a odtlačte dopředu pomyslnou stěnu silou a vraťte zpátky. Ještě jednou silou dopředu, dlaně, prsty roztahněte a vraťte na rameno. Stížíme pohyb. Odtlačujte ruce a zároveň napněte pravou nohu. Odtlačujte ruce, odtlačujte a pravou nohu v koleni. To je ono. A vraťte zpět. A ještě odtlačujte ruce a přidejte levou nohu. Výborně. Vraťte zpět na ramena. A ještě na každou nohu. Obě ruce odtlačují silou dopředu a pravou nohu propněte. Výborně, i stabilitu procvičuje. Vraťte zpátky. A naposledy levá, odtlačují obě paže, nohu propnete a uvolněte, výborně. Ruce nechte na ramenou, jenom je dejte ze stran a jenom pravou ruku odtlačte do strany, podívejte se za ní a vraťte zpátky, krásně. A jenom levou silou odtlačujte a vraťte zpátky. A ještě každou pravá ruka. A vraťte zpět. Trup, pánev, nohy stojí pevně. A levá ruka odtlačujte. Vraťte zpět a uvolněte. Úplně opět uvolněte. Vyhrbte záda. Zpět narovnejte obratel po obratli. Ruce odložte na stehna. Na závěr lekce uvolníme krční páteř. Otočte hlavu pomalu doleva a plynule přecházejte, přetáčejte hlavu i na druhou stranu. Ještě jednou ke každé straně.
Zastavte na středu, půlkroužek hlavou. Dopředu přes hrudník. Hlavu nezaklánějte, ať se nezamotá, jenom půlkruh. Půlkruh. Výborně, zastavte na středu. Opět se vyhrbte, uvolněte. Odpočiňte zádům, svalům trupu. Na závěr se vyrovnejte, tak nejlépe, jak umíte. Srovnejte nohy, aby kolena mířila dopředu. Dejte si ruce v bok. Uvědomte si, že dýcháte. A váš nádech pošlete pod dlaně, do bříška, aby se rozšiřovalo s nádechem do všech stran, dopředu, do boků i dozad. A výdech plyne. Výborně. Uvolněte ruce podél těla, vyklapejte. Úplně naposledy se vyrovnejte, maličko přitáhněte brady a na samotný závěr ještě úsměv. Cvičíme s radostí, pohyb nás baví a tímto je lekce u konce.